provoz bazénu s tepelným čerpadlem a bez tepelného čerpadla. Nyní máme bypass přepákovaný tak, že bazén funguje bez tepelného čerpadla. To znamená, že voda se nepřihřívá. Jakmile chceme přihřívat vodu, je potřeba vypnout motor ze zásuvky a přepákovat 3 ventily. Nejdřív uzavřeme prostřední ventil, poté otevřeme 2 ventily, které vedou do tepelného čerpadla, které máme umístěné u bazénu, a nyní můžeme zapnout opět filtraci. Tepelné čerpadlo zapneme čudlíkem, takže ho podržíme 2 vteřinky. Ukáže nám aktuální teplotu vody. Šipkou nahoru nastavíme požadovanou teplotu, přidáváme nebo ubíráme. Dále, když chceme přenastavit funkci tepelného čerpadla, podržíme šipky obě dvě, 1, 2, 3, 4, 5. Rozbliká se nám skryté menu, háčko pouze ohřívání bazénu, Cčko pouze chlazení, Ačko jako automat.